tentojo? Ano, tam to je ten kámen. Tady ho vlastně on odváží. No. A bohužel mašina byla moc malá, to neodhadli. Pádí z Itálie. A jo, čověče. A tady už je vidět, jak ho vlastně vytesal, otesal. Okousal. Okousal. Takže kus odvezl. A poničil celou silnici, protože vidíš, tady je to. Ten pruh. Ten pruh a tady je ta mašina. Tam vzadu úplně ta mašina, jo. Jo. A tady sedí prostě jako pan starosta a vlastně z toho krásného kvádru udělal už kouli. K tomu patří, ne? A kde, no, tady se vlastně dostal na to místo a tam teďka zůstal, protože nikdo neví, jak ho se dát zpátky. Aha, takže ten... Ten se zůstal v Itálii. Protože by se prostě na ten nákladňák nedostal. Jo. A oni by ho nezvedli. Takže přijela větší mašina, nebo ten, to je ta stará, ne? Ta malá. Čiže to už je okousaný. Il blocco, il blocco. Takže tady po něm zbyl zub času. Ano, tady po něm zůstal. No a tady už je to, to fotka, jak je pryč. Aha. No a tady? Ten stojí v Toulouse. A tohle je Uri Geller. To právě. A tady je ten... Jak to? Výpašaj. Čoveče. Čoveče. A kde je hlavní umělec? Hlavní umělec je tamhle. A jak se dlouho nebylo v Slovensku? Počkej, moment, já se musím zaměřit. No a tady to, jsou práce od Marcel.